Dobrý den, vážení přátelé, dovolte, abych vás přivítal v naší firemní značkové prodejně Montero v Krucemburku. Dnes bych vám rád představil sedací soupravu Leipzig, velmi moderní designovou sedací soupravu v provedení kůže. Když se podíváte, tak sedací souprava je tvořena spodní linkou očalouměnou, vzdušnými nožičkami, nejlépe v černé barvě, protože podtrhují tu modernost, a vyšším sedákem. Celkové provedení sedací soupravy je velmi pružné, měkké, pohodlné, to znamená, jedná se o velmi příjemnou moderní sedací soupravu s kvalitním provedením sedáku, tak, aby vyhověl všem parametrům kvalitního gaučového sezení. To znamená maximální důraz na komfort a pohodlí. A to je vidět, protože vidíte a hned víte, že se jedná o konstrukční sedací soupravu, vinuté pružiny, kvalitní studená pěna, kvalitní sezení a komfortní sezení hlavně. Když si takhle přiblížím opěrák, poněvadž je stavitelný, tak skutečně dostávám nádherné přepichové posezení u kávy nebo u vína. Výškově stavitelná područka přispívá ke komfortu sezení, ale zejména ke komfortu ležení. Protože pokud se natáhnu, tak skutečně si nastavuju područku, jak potřebuju, a využívám ji doslova jako polštář. Vrátím se opět k tomu sezení gaučovému, ale na kávu nebo na čaj. Tak to je velmi příjemné a je to skutečně suprové posezení na nejvyšší kvalitativní úrovni. Možnost štelování podhlavníků je něco, co nám dává a umocňuje celý komfort. To znamená, jedná se o sedací soupravu, která vás doslova bude rozmazlovat.